Ahoj, dobrý den, já jsem Zdeňka a už 7 let jsem součástí iniciativy Svoboda učení CZ. A protože je jaro, tak ve mně se vždycky probudí trošku nová energie a mám chuť dělat věci, které jsem nikdy předtím nedělala. Ale to jsem si řekla, že bych mohla zkusit natočit nějaká videa, protože jezdíme, nejenom já, ale i moji kolegové a kamarádi ze Svobody učení, jezdíme teď hodně po besedách a povídáme si s lidmi na různých místech České republiky o tom, co pro ně znamená svoboda, dobrovolnost, sebeřízené vzdělávání, unschooling, jak ty pojmy vnímají, jak se nám daří vlastně je uskutečňovat v Česku. Tak jsem si řekla, že zkusím natočit pár videí, kde vlastně tu přednášku nebo tu besedu, témata, o kterých se tam bavíme, jakoby rozkouskuju. A zkusím říct o každém z nich něco. Ta témata, která probíráme na besedách, tak většinou se týkají toho, co je sebeřízené vzdělávání, co je to unschooling, jak se liší od domácího vzdělávání, jestli je to možné dělat v České republice, případně za jakých podmínek, jestli existují v Česku svobodné školy, jaká je legislativní situace v Česku, v zahraničí, čím se můžeme inspirovat a co tak úplně v Česku nejde. Taky se bavíme o tom, co je svoboda učení, co dělá, jaká byla naše třeba i osobní cesta k těm životním hodnotám, které teďka vyznáváme a za které kopeme ve svobodě učení. Já mám 3 děti, skoro, a 17-letého syna, 11-letou dceru, která nikdy nechodila do školy, a na začátku července se nám narodí další miminko. Doufáme, že bude zase o něco víc unschooler, nebo bude moct být o něco víc svobodné a unschooler, než děti, které třeba dneska jsou ve věku povinné školní docházky. Taky kromě toho, že pracuju dobrovolnicky jako všichni ostatní ve svobodě učení, tak jsem založila na Facebooku před více než rokem skupinu Řešení problémů ve škole, stížnosti na učitele a školy. A to je ta vlastně nejsmutnější součást toho, co dělám, protože tam řešíme často velmi vážná porušování práv dětí a rodičů ve školách. A někdy je to opravdu hodně smutné čtení. Jsou i lidi, kteří z té skupiny odcházejí velmi frustrovaní a v depresi a nejsou schopní vlastně už ty příspěvky číst a řešit. Nicméně je tam spousta lidí, kterým skupina pomohla a to je tak nějak mě a skvělým moderátorům, které tam mám, dodává sílu v té práci pokračovat. Dneska bych ráda zmínila nějaká východiska, z kterých vlastně to, co dělá svoboda učení, tak nějak plyne a vychází. My jsme se pokusili je sepsat do manifestu svobody učení, který si můžete přečíst na našem webu. On je rozdělený do takových 4 bodů, které jsou tam v tom manifestu podrobněji rozebrány. Je to dítě je člověk. Člověk tvoří svůj život. Opustíme koncept pedagogiky a odluka školství od státu je řešením. Já se možná těm jednotlivým bodům manifestu budu věnovat v samostatných videích. Teď jenom zmíním právě ta další východiska a nějaké teoretické principy, z kterých vycházíme. Je to hlavně princip neagrese, zkráceně NAP, anglicky Non-Aggression Principle, což je morální postoj, který považuje agresi za nelegitimní už z její podstaty. S tím, že agrese znamená iniciaci nebo hrozbu násilí proti osobě nebo proti majetku, který ta osoba vlastní. Bez ohledu na to, jak dobře to s vámi ten, kdo vás k něčemu nutí, myslí, podle nás nemá právo žádná lidská bytost nutit jinou lidskou bytost k něčemu proti její vůli, pokud se ta daná osoba ničím neproviní. Bez ohledu na to, jestli je jí 5, 12, 20, 60 nebo 80. No a když se podíváte na definici principu neagrese, tak je potom jasné, proč považujeme povinnou školní docházku za porušení tohle principu. Rodič je vlastně nucen
zákonem, pod hrozbou sankcí a ve finále i odebrání dítěte, posílat dítě do školy, případně se podřídit školskému zákonu, rámcovému vzdělávacímu programu. Na základě něhož každá škola tvoří školní vzdělávací program. A jistě namítnete, že existují alternativní školy, existují komunitní skupiny, existuje domácí vzdělávání, ale tomu se budu věnovat až v některém z příštích videí, kde vysvětlím, jak to s tou dobrovolností, svobodou, volbou a zodpovědností vlastně v kontextu s principem neagrese je. Dál vycházíme z toho, že dneska fungujeme ve společnosti, která je výrazně adultistická. Adultismus je v podstatě uplatňování moci dospělých nad dětmi. Všechno chování a postoje, které vyplývá z předpokladu, že dospělí jsou nějakým způsobem lepší než děti, že vědí lépe, co je pro děti dobré a že na ně mohou působit i bez jejich explicitního souhlasu. A dál, jedním z bodů našeho manifestu je opusťme koncept pedagogiky. A ten bod je tam proto, že pedagogika, v definici pedagogiky skutečně stojí, že to je věda, která zkoumá podstatu, strukturu a zákonitosti výchovy a vzdělávání jako záměrné, cílevědomé a soustavné činnosti formující osobnost člověka v nejrůznějších sférách života společnosti. To je definice z Wikipedie. A my si myslíme, že fakt nemáme právo formovat něčí osobnost někoho jiného. A že jediný, koho můžeme formovat a rozvíjet, jsme my sami. Dalším z východisek je takzvaná amikace, což je pojem, který vymyslel Hubertus von Schönebeck, hrozně zajímavý pán, kterého jsme tady měli na konferenci. Pozvali jsme ho z Německa, on tady měl hodně zajímavou přednášku. On už někdy na začátku 80. let 20. století napsal německý dětský manifest, v něm, což byl na svou dobu a i na dnešní dobu velmi radikální text, kde právě bojuje za práva dětí. A doporučuji ten text k přečtení, protože si myslím, že i pro spoustu lidí dneska bude šokující. A dobře ilustruje to, z čeho hodnoty, z kterých vychází vlastně svoboda učení. No a pak máme na webu sekci často kladené otázky, FAQ, a tam se proklikáte i k tomu přes stránku, kde začít, se proklikáte i k dalším teoretickým východiskům svobody učení. Z toho, co jsem řekla, si myslím, že vyplývá, ale ne vždycky je to úplně jasné, že svoboda učení nechce rušit školy, není proti školám, není proti učitelům. My jsme pouze v uvozovkách proti násilí a donucování kohokoliv k čemukoliv. Ať už jsou naše pohnutky jakkoliv dobré pro společnost. Protože si prostě myslíme, že jednotlivec, práva jednotlivce jsou, by měla být a podle různých mezinárodních úmluv taky jsou nad právy společnosti. Bohužel v reálu to tak často nevypadá. Svoboda učení chce dobrovolnost a svobodu volby a možnost nevyužívat státní systém vzdělávání. Takže v tom, co chceme my, v tom, co bychom rádi prosadili, což je vlastně ten finální stav odluky školství od státu, jsou obsaženy úplně všechny možnosti. My nechceme rušit ty státní školy, ty ať si fungují klidně dál. Nechceme rušit ani žádné alternativní školy. My naopak chceme rozšířit možnosti, rozšířit paletu toho, co je ve vzdělávání možné, protože jsme každý jedinečný a každý se učíme svým způsobem. A dokonce i v různých fázích života můžeme upřednostňovat různé způsoby. A neexistuje jediná správná cesta, jak se učit a jakým způsobem a kdy, s kým a co. Tak proč bychom měli nutit jednu jedinou správnou cestu všem, což v současnosti kvůli školskému zákonu a rámcovému vzdělávacímu programu tak je. No, tak já doufám, že jste vydrželi koukat a poslouchat. V příštím videu bych se ráda podívala na listinu základních práv a svobod, na to, co nám přináší školský zákon a rámcový vzdělávací program dobrého a co špatného a jak to tady s tou legislativou
ve vzdělávání vlastně máme. Budu moc ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu. A budu taky moc ráda, když mi řeknete, o čem byste chtěli, abych mluvila příště, pokud vůbec. A pojďme diskutovat, pojďme se zapojovat, pojďme se síťovat, podporovat. Pojďme být svobodní.